Čau, já jsem Martin DCZ a vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude z modu čarovný Minecraft. A není to mod, ale modpack. Je od známého českého youtubera Gamera. Je tady třeba mod Mo Creatures. To je mod, který přidává všechny ty králíčky a jiná zvířátka. Proč se mi to tak mate? Proč se mi to tak klíží? Tak. Jinak, já mám pár věcí už u sebe, já jsem nechtěl hrát za kamerou a ten začátek natáčel, ale pak se mi to nějak pokazilo. Ale prosím, omluvte to. Teď se to nějak laguje. Ne, to bylo jenom myší, tak. Jinak, je tady Towncraft, to je výzkum, ne věci, tak. Pak tady je mod na vlaky, mod na víc biomů, Twilight Forest. No je tady toho spousta. Já se asi pustím do vykraftění PC. Ale ty lagy jsou hrozné. Tak se teďka společně takhle relogneme. Ano, vidíte, YouTube Let's Play. Ano, tak. Proč pak to máme? Co pak z těch věcí, co máme v inventáři, dávají nějakou špatnou magii. Jinak ty kozy slouží jako skvělé odpadní koše. Ach jo, tohle jsem sejdl, když natáčím, tak se to nikdy neděje. Tak, tam je tady pár strojů obživy. Tím se tak prostě blbě hituje, no aspoň bude pár failů v tom videu, že ano, no, vlastně failé, že už na YouTube kanál, ne, to nebudu říkat. A ovečky. Budeme potřebovat, jak je tady jevat na biomy, Twilight Forest, na spawnery, tady, že to Optified, že to tady ukazuje, jak máme na svých použití. Bylo asi všechno, uděláme si postel. Pak tady jinak Blaze Powder mám v poštěvstvu takový kytičky, který normálně, když to jedničíte, tak nech padá Blaze Powder, což se hodí krocán, nový mob. Chci ho zabít. Povedz ne. Nechceme zabít krocánky. Takový roztomilý. Jinak já tady plánuji víc postavit hezkou usilost, ve všem dojít na vrchol, mít hezkou zase spousty zvířaty. Jeden z největších síl, jakož vy víte, že mám hodně rád zvířátka. Tady to je biom savana. A tady to ještě nebyl biom normální Minecraftu, tady to bylo přidaný. Jelikož tady zkrátka tohle je ta... A už do nás jde to prasátko. Pak si pojď, Piggy Showmane. Hehehe, joke. Co je s tím inventářem? Jsem si dělal smyší, mám špatnou klávesnici nebo co? A asi jenom pár lagů. Medvěd, zkusíme dojít. Jo. Pane bože, Big Cat, černý panter. Nech mě. Já se vzdálím. Jinak tady je pak mod na víc zbraní. Rovnou si jednou můžeme vykraftit. Tak to bychom měli. Na tyčky máme. Vykraftíme svou oblíbenou zbraň. Což je voličnost friš. Co mám špatně? B, A, T. Tak tady, to je nevím co je, tak. Účko. Rko. Jo, to nejde třeba co máme. Nevadí, tak. Tady máme nějaký dřevo. Normální.
Jinak tenhle mod je takový informační, kdy jsem vám řekl. Jo, jinak v Minecraft hrách druhý dílu s Ben Paintball jsem se vás ptal na pár věcí ohledně kanálu, tak prosím na je odpovězte. Už se blíží noc. Ach ne, další dřevo, co není z normálního Minecraftu. Sakryš, já to zbraň neudělám. Pardon. Už je noc. Čas jít spát. Ať se nám blíží, chceme jít spát. Nám blíží, chceme jít spát, je jinak tady mapa. Věc navíc baum, já se nepamatuju, co jsem vám všechno říkal. Takže to radši zopakuju. To měsíc ještě nevychází, dává si na čas, dává si na čas. Umři. Tak, jo, jinak, já jsem se vás v těch, co se Paintball ptal, na to, jestli mám Minecraft Pokémony, nebo nějakou Pokémon hru, to bych od vás musel počkat trvalo, jelikož mi to nějak nejde. Zničíme ji. Chci se požádat, že nic tam daleko, ale to bych došel. Vidíte, Díra to tady vydoučilý vraždící život, já jsem chtěl tam z normálního Minecraftu, což bych potřeboval. Tak vyhnout se všemu, co by nás mohlo ohrozit. To je delfín? Ne, to je ryba. Jinak to se mi líbí, že tady konečně nemusíte rybařit, že jo. Taky pro vás je akčnější, to je katastrofa, 20 minut čekáte a vylovíte jenom starý poty. Hele, takhle, příroda se postará o nás. Tam to uroví. Je. Piggy Show je dospěl. Hele, Inkoust. Ten se nám pak bude hodit a my ho nenajdeme. Kašlem na něj. Plavací krysa. Umřeš, lodní kryso. Přístavní kryso. Hele, to je hezká. Tvé maso poslouží dobré můčou, tak ne. Ale, slon. To se máme ukázal. Jinak já jsem získal pštrosí vejce, ty se valí na poušti. Tak se vám vylíhne takový maličký losamý pštrosík. Tam. Já se koukám, jak dlouho natáčíme. Dobrá. Stopky mi selhaly. Tak, teď to bude tak 5 minut. Začal jsem tak, jo, tak rozhodně 5 minut. No, tak můžeme ještě nějakou točit. No tak, proč tady není žádný dřevo z normálního Minecraftu? No tak, proč je to na mě tak smutné? No tak. Hej, krumpáč. Počkat, já zkusím věc, bylo by celkem blbý, jestli tím krumpáčem. Jestli nepředstavu. Kopujeme trochu šutru, tak si tímhle bridgepoint bude těžko vážení. Koza. Jo, jinak koza, ona všechno sní, to je takový odpadní koš. Já si zkrátka nevzpomínám, jestli se vám to říká nebo ne, tak jako lepší to říct 2krát než 0krát, jako třeba náš učitel, z čeho bude ten čáno. Ten nám to neřekl ani jednou. Pak se divil, že všichni mají 5, ale přiznal svou chybu. To se moc dospělých nestává, jako takových těch důležitých dospělých, jako učitel, ředitel, prezident, politik. No tak politik ten vlastně, počkat, slyšeli jste politika, že by něco přiznal? Politici jsou takový lháři, že ano? Tak ještě chvilku budeme natáčet. Jo, ještě to chvilku budeme ještě natáčet. Takže šutr máme, tak tu zbraň. A čeho sekeru si vykraftíme.
a bude ještě účinnější. Jinak tohle dřevo jsem natáčel v tom videu, úspěšný videu. Já si první pokusu, ale tohle je pořád ten svět, takhle 2. Položíme kamerou. Máme Stone Battles. Skvělá věc. Jak jako sekera se poslouží. Mám pocit, že podobná věc, akorát nevím, jestli rychleji máchá, to bych... Jo, má víc použití. Kolik použití má takový? Bírá to 5, takže jako... s tím bych si možná troufl skolit. Počkat, to je moje oblíbené zvíře. Ne. Roušku, už. Kšc. Má to víc životu než já. Už. Kšc. Fuj, Diamond. Nechal nás na popajný křík. Já je nenávidím už. Panebože, had. Korálovka. Ne, to není korálovka, to je korálovec. Teďka už víme, jak to poznat. Korál. Jako takový věci, jak to poznat, jako kašety a nějaký zbarvení. Korálovka vás nehryzne. Jo, ne, trefili jsme ji. Já jsem to čekal. Critical hit. Dokonce nechoďte, no. Když je budete chtít zabít, tak se co, koza? Kde je můj asistent? Koně, ti jsou tady hodně dobří. Jako z těch už takhle je být. Pin, fluffy, unicorn is dancing with rainbow wellsky. Můžete být klidně létajícího načechleného růžového jednorožce. Hele. Štras. To dává dobrý, no, ale... No, podobný, tygeříku. Jako zkusíme skolit pik. Oni jsou 3 dokonce, no tak padem skákavá. Počkat. Tygři jsou sabotáři. Jo, vidíte se fajtit o samičku. Tak která z vás, panebože. Už jde do nás. To je damage masivní, co dává. Vidíte to. Já se ho bojím, toho nedáme. Nic mi videu zabíjet nebude. Jako ne, že bych byl nějaká sračka. Zkrátka počkáme, až si doplníme healthka. Já nechci hnedka užít, jako zkuste napsat, jestli tohle mám nebo nemám dělat. Tak, možnosti. Lehká. Pche. Ty si tak netroufáš, když si dole. Co? Já na je nedošáhnu. Okamžitě vyskoč. On mě shodil. Už si mě zase dává. To si myslíš? Co si myslíš o sobě? Teďka bych ho skolil na poslední ránu. A on by neskolil mě. Pokoříme Big Cat, ale až budeme trochu výš. Šup. Jítek. Tref se. Co? Ona má nějakou odolnost. Ajejda, ten mi dala. Spadl, dokonce mi nedala to, co se jí stalo. To je šmejt. Jinak každý zvíře se ochočuje něčím jiným a nějaký se ani nedá. Třeba tavěž se nedá. A to si byste vylíhnout, to se nedáš, ty jsi danger. Co dělat s tělou, protože ne, nic. Ukažte, kolik je? Tak. Ukažte, určitě lajkujte, odebírejte, ať vím, že mám pokračovat, já vím, tenhle díl byl takový zvláštní, ale já si za kamerou natěžím, trošku jako nebudu utěžit úplně, v dalším díle budeme těžit, ale já jenom takový základy, trochu základě natěžím. Takhle by bylo pro tohle video všechno, lajkujte, odebírejte, komentujte. S tím si dají klid, zajímavé, já vám příště všechno řeknu o tvojím videu. Dá se v komentářích, jinak teďka už budu dodržovat jednou za 2 dny video
akorát v pondělí a neděli to bude taková výjimka. Tam se mi to moc nedaří, ale kdybych mohl tak vydávat dvě videa za jeden den, abych to vynahradil. To byhle bylo pro tohle video všechno. A dalšího kupacího dílu. Ahoj!